Zdaleka nejčastější otázka, kterou dostávám v komentářích na moje videa, je, jestli se jde připojit na Minehub přes Bedrock edici Minecraftu. Poslední 3 roky by odpověď byla ne, ale od včerejška to už oficiálně je možné. Tak jsem se to rozhodl sám zkusit a zjistil jsem, že se vůbec nevyznám v ovládání Bedrock edice. Jakože, co jsou to minecoiny a jak si třeba mám tady nastavit svůj skin. Ale důležitější věc, co jsem zjistil, je, že při hraní na Bedrock edici jsou některé věci na Minehubu trochu rozbité. Třeba tyhle item framey mají být neviditelné a tenhle text by správně měl něco udělat, když na něj kliknu. Ale na Bedrock edici nic nedělá. Důležité ale je, že to jsou jen drobné chyby, které ti nebrání v tom se hned teď připojit.